Tak milá naše Maruško, natáčím ti tohle video, protože máš zítra svátek, jako je Marie, nebo Maria, ano, na tom Slovensku. A přeju ti hodně zdravíčka, hodně lásky, hodně peněz a spokojný život. A připojí i můj manžel a Lucinka. Jo, Lucinka Matýlová, ano? Tak, Maruško, ještě jednou s touhle kytičkou ti přeju moc a moc zdravíčka. A nikdy nezapomeň na mě, že jsem tvoje kamarádka. Jednička! Ahoj! Ahoj!